Ahoj, tady Adam a vítám vás u novýho videa, tentokrát opět z čištění aut. A pokud se vám tahle série líbí o čištění aut, určitě nezapomeňte dát odběr. Ať vám neunikne žádný video o čištění aut. A hned na začátek bych chtěl jenom objasnit takovou otázku, kterou jste psali u minulého videa. A to je, co vlastně s Práchou teda děláme. Tak se věnujeme detailingu aut a dovozu aut, zároveň i prodeji. A bylo taky zároveň dost otázek na to, jestli vám vyčistím auto, že se vám to hrozně líbilo, jak to čistíme, že to děláme hezky. Takže pokud by někdo měl zájem, tak nám určitě napište tady na e-mail, anebo nás kontaktujte na Instagramu. Tak jo, teďka se jdem vrhnout na auto. Teďka se tady vrhneme na Golfa Plus, přejdu s ním do zádu. Tam to hezky vapkou umyjeme celý a pak se přejdeme do garáže a budeme udělat tady interiér, který je v o dost horším stavu. Tak jo, je tady zase další den, protože jsem si zrovna teda vybral týden, kdy se toho nejvíc dělá a spousta věcí se nestíhá. Takže tady je tady další den, včera jsem umyl Golfa, takže teď je hezky čistý. Ještě tady dám nějaký záběry, jak je teďka po vyčištění, jak je fakt pěkný najednou, jak úplně to auto krásně prokoukne. Dělali jsme to fakt úplně do detailu, jsem to čistil. Nejdřív jsme udělali iron wash na hliníkáče, pak jsme takhle dekontaminovali celý lak, dávali jsme aktivní pěnu, dělali jsme podběhy. No fakt prostě do posledního detailu se to auto umylo zvenku hlavně. Takže teďka úplně krásně čistý. Odpoledne už musíme se na natáčení. Takže zítra nás čeká Golf a hlavně v tom evidentně někdo vozil psa, protože tam fakt jako trošku smrdilo. Takže jsme tam ráno ještě rychle dali takhle ozon, což je tady ta krabička, takže jsme to tím tak vydezinfikovali, nechali jsme tam tak hodinku a pak jsme to zase nechali hodinku až hodinku a půl vyvětrat, aby ten ozon už tam nebyl. No a teď to fakt jako nesmrdí, což je hrozně zajímavý, že prostě tam najednou tím ozonem se to fakt nějak tak vydezinfikuje, mělo by to zabít. A je zajímavý, že už to fakt nesmrdí, což je hustý. Takže už tady mám připraveného Golfa, už jsem tady uprostřed, čekat. Už jsem tady takhle uprostřed teda udělal linii, odsud vlastně až úplně dozadu do kufru. No teď už tady mám připravený lux, takže to půjdu vyluxovat, tu polovinu. A zároveň brácha koupil teďka takovejhle kartáč na chlupy, protože tady, jak jsem říkal, nejspíš vozili psa a fakt zatím funguje. Protože to s ním jde hrozně jednoduše, takhle se jenom přejede a úplně krásně takhle vyzbírá všechny chlupy, což je super. Takže si teďka půjdu tady odchloupit, vyluxovat celý a pak to zase projedeme mokrou cestou a všechny ty sedačky a krásně bude vidět ten obří rozdíl, když pak si dáme tu lepenku a bude krásně vidět rozdíl mezi tím vyluxovaným, krásně vyčištěným a tím, co jsme nechali. Ještě tady natočím pár záběrů těch fakt největších nechuťáren, co tam v tom autě je. Brácha už tamhle mi je korzu, takže to pak asi taky jenom rychle předluxujeme a vyčistíme a teď se jdem teda pustit do Golfa.
už mám teda větší část vyluxovanou, ale teda je to fakt chutný. Tady vlastně v těch místech, tady je to ukážu. Tak tady to bylo nejhorší místo, protože samozřejmě většina lidí, když prostě si luxuje auto nebo tak, tak se tam prostě nepodívá, neočoupne si ty sedačky, nesklopí si je tak, aby se fakt podíval tady prostě za ně, kde je spoustu bordelu. Takže tam toho bylo fakt. To bylo fakt nejhorší. Takže teďka za chvíli už půjdeme konečně na mokrou cestu. Na tu jsem hodně zvědavý, protože z toho, co půjdeme za vodu, to myslím, že bude zajímavý. Takže na to se těším. No a teď jdeme teda pokračovat dál. Ne, ještě ne. Ještě vám ukážu, co jsem tam našel. Takže dáme si tady přehlídku, co jsem tady našel. A to je zatím jenom půlka auta, jo. Hřeben. Druhý hřeben. Obal od baterky. Baterka. Lžička, euro, další baterka, druhou jsem vyluxoval a nějaký papírky. Takže celé dost pokladů, no a my jdeme teda pokračovat dál. Tak jo, a Golf už je hotovej, teda ale jenom z půlky. A už jsme sundali teda pásku a musím říct, že ten rozdíl je obrovský. Je to fakt rozdíl den a noc, takže teďka se podívejte na ty rozdíly. Že největší rozdíl je určitě tady na palubovce, tady je fakt vidět úplně krásně linie ze zhora až dolů, kdy prostě tady na té části, kterou jsme vyčistili, tak ty plasy jsou úplně krásně černý, tmavý, jak kdyby byly nový, a tady na té části jsou taky úplně světlonký, už trošičku zašlý, takže to je asi největší rozdíl, který jsem tady našel, ale ještě i vzadu v kufru je velký rozdíl. Tak tady v kufru je taky vidět velký rozdíl, a to hlavně tady na těch plastech opět. Tady ty boky, tam je to vidět asi nejvíc, ale pak zároveň si myslím, že i hodně takhle tady na tom díku u toho kufru, to je taky hodně vidět, prostě tady ta látka tak je o dost taková tmavší, prokoukla, zatímco tady prostě je taková zašla, tady je krásně taková šedější, o dost příjemnější, takže to si myslím, že je taky velký rozdíl. No a zároveň ještě taky tady uvnitř, tak hlavně na té prostřední sedačce, uprostřed, tak tam bylo hrozně špíny, byly tam takové fleky a je prostě vidět, že ta látka je zase o to taková tmavší, živější, novější a prostě ten rozdíl je tam velký. A zároveň taky z toho vysavače na tu mokrou cestu, tak když jsem to opět vyleval, já už jsem to jednou musel vylevat, ale teď už tady ještě mám taky část a to je úplně černý, já za chvíli tam ještě dám detail, tak to je úplně černá ta voda a není to úplně hezký, ale prostě je tam pak vidět krásně ten rozdíl, kdy ty sedačky úplně neskutečně prokouknou. Tak my se teď jdeme do toho pustit a jdeme dodělat tu druhou polovinu. Tak jo, a auto už máme hotový. Viděli jste, jak jsme tady rozlešťovali i ty světla. Na nich je to vždycky obří rozdíl. Pak je to úplně taková červená sitá oproti vždycky takový
světlejší ty červen, takže ty světla jsme ještě rozlišili, protože byly hodně, fakt hodně byly odřený. Takže ty hodně prokoukly, no a potom se pojďte podívat na ten interiér. To je úplně neskutečný, to je fakt super, jak to září. Fakt ty plasty jsou krásně černý, to je super. Fakt si myslím, že jsme odvedli super práci, vypadá to perfektně. Opět je to vyčištění do posledního detailu, takže ideální. No a my máme hotovo. Ještě bych rád zodpověděl pár otázek, které byly z minulého videa. A to bylo třeba, co se týče, že by to chtělo stabilizaci obrazu. Já samozřejmě Ronina mám, ale nemůžu jako vlogovat s gimbalem, to je jedna věc. A za druhý, já mám kameru na fakt jako natáčení, takže já stojím za tou kamerou. S tím se počítá, než já budu stát před kamerou. Takže samozřejmě žádný autofokus, žádná stabilizace obrazu a tak dále a tak dále. Samozřejmě bylo úžasný mít kameru přímo na vlogování, jako je třeba Canon R6, ale na to fakt nejsou peníze. To byla jedna otázka a to byla druhá. A další otázka byla hodně, že jestli bychom udělali nějaký video, jak správně si vyčistit auto a tak dále, protože to v Česku jsem ani vlastně taky moc neviděl, takže na tom určitě pracujeme a budeme se snažit udělat fakt komplexní video, kde vám ukážeme, jak si přesně vyčistit auto i v domácích podmínkách, kdy nemáte úplně tolik prostředků na to čištění. Takže to už by bylo všechno pro tohle video, pro tenhle vlog. Děkuju všem, kteří jste se dívali až sem. Určitě nezapomeňte dát nějaký komentář, co si o tomhle autě myslíte, jak se nám to podařilo vyčistit. To už bylo pro tohle video opravdu všechno. Děkuji všem, kteří přispívají na mém Patreonu. Určitě mě nezapomeňte sledovat i na Instagramu, kam dávám aktuálně všechno, co zrovna dělám, jaký auto čistím. A to už bylo opravdu všechno. Budu se na vás těšit do dalšího videa. A zatím, čau. Bolí mě ruka.